vážené dámy a pánové, dovolte mi přednést jménem našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie, SPD, reakci na usnesení kontrolního výboru Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, ze kterého mimo jiné vyplývá, že kontrolní výbor navrhuje vládě České republiky, aby podala návrh k Nejvyššímu správnímu soudu na pozastavení činnosti našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie, SPD. Jak vyplývá z usnesení kontrolního výboru, důvodem návrhu na pozastavení činnosti našeho hnutí SPD má být předložení neúplné výroční finanční zprávy za rok 2015, přičemž neúplnost spočívá v tom, že naše hnutí SPD neuvedlo u drobných darů nepřesahujících 5000 korun, to znamená dary ve výši 50 korun, 100 korun nebo například 500 korun, veškeré údaje požadované zákonem, tedy adresu trvalého bydliště a datum narození dárce. Přičemž připomínám, že tito dárci z řad občanů zasílali tyto drobné částky spontánně na náš transparentní účet. Uvedené pochybení bylo způsobeno nedopatřením, které naše hnutí SPD k dnešnímu dni již odstranilo. Naše hnutí veškeré peněžité dary, které nebyly ve výroční finanční zprávě pro rok 2015 identifikovány v souladu se zákonem, vrátilo dárcům a ty dary, u kterých nešlo identifikovat účet, jsme zaslali v souladu se zákonem na účet Ministerstva financí. Seznam vrácených darů jsme uvedli v příloze dopisu, který jsme tento týden již zaslali kontrolnímu výboru Poslanecké sněmovny, Úřadu vlády a Ministerstvu vnitra. Rád bych ještě dodal, že smyslem zákona je zajištění vedení pravdivého a úplného účetnictví politických stran a hnutí, nikoli omezování jejich aktivit. V paragrafu 14 odstavec 2 zákona je upraven postup, kterým lze dosáhnout případného znovu obnovení činnosti politické strany nebo hnutí, pakliže bylo rozhodnuto o jejím pozastavení. Jediným předpokladem pro znovu obnovení je odstranění stavu, který byl důvodem pro případné pozastavení činnosti či pro pozastavení činnosti. S ohledem na výše uvedené se domníváme, že odstraněním zjištěných pochybení odpadl důvod pro podání návrhu na pozastavení činnosti našeho hnutí SPD nebo jeho zrušení, neboť výroční zpráva pro rok 2015 byla ještě před podáním návrhu Nejvyššímu správnímu soudu uvedena do souladu se zákonem a byl tak splněn požadavek na transparentnost financování politických stran a hnutí. Upravená výroční finanční zpráva pro rok 2015, jak jsem již poznamenal, je přílohou dopisu, který jsme tento týden již zaslali kontrolnímu výboru Poslanecké sněmovny, Úřadu vlády a ministru vnitra. Závěrem mi dovolte konstatovat, že v případě, že by námi zvolené řešení bylo shledáno jako nedostačující, jsme připraveni přijmout další opatření a náležitě je doložit. Děkuji za pozornost.